dobré, krásné ráno, ačkoliv na to nekoukáte asi úplně ráno. Je teda 21.6. je pondělí, 6.18 ráno. A tenhle ten týden už teda nemáme školu. A než si řeknete, že vy jste ještě tenhle týden měli školu, tak se na druhou stranu uvědomte, že já se do Prahy musím dostat ten nejvíc nabitý čas, a to teda nějak na 8 hodinu nebo po 8 hodině, a to je ten nejhorší čas, co můžete jít do Prahy. Takže ačkoliv jste museli stát třeba dřív, tak bych si vybrala teda to, než uvíznout v tomhle počasí v autobuse někde v zástavě. Tenhle ten týden máme teda ve škole samý výlety a dneska je pondělí a my máme teda v plánu focení a jít do zoo, takže jsem se rozhodla, že bych mohla natočit vlog. Doufám, že se teda v zoo může točit a že na nic nezapomenu, ale věřím, že tam nějaký záběry vám natočím. A teď, jelikož už se potřebuji oblíct, udělat si snídani, trochu se dát dokupy a všechno možný, takže se jdu oblíct a uvidíme se zase za chvíli. A tady můžete vidět můj dnešní outfit. Mám teda na sobě ponožky z MyProtein, pak mám teda tady ty kraťásky, který jsou z Kik, a tohle to tílko, který myslím, že z New Yorkeru nebo z Teranovy, ale myslím si, že spíš teda z New Yorkeru. A co týče líčení, nebo jestli to vůbec nazvat líčení, tak mám tady jenom řasenku. Je o 2 minuty později a nakonec jsem se rozhodla, že si vezmu černý šaty. Protože jsme se domluvali s kámoškama, oni řekli, že černou ne, že nepůjdeme jako na pohřeb. Ale oni si nevezmou černý, takže jediný, kdo tam bude v černých šatech, jsem já, ale přeci jen, jakože šaty vypadají možná na fotce líp, takže jsem se rozhodla nakonec pro šaty. Ale mám teda tady ty černé šaty z Teranovy a určitě se musím koupit nějaký víc šatů, protože mám asi jedny, nebo tady to jsou dvoje, ale ty jsou taky moc elegantní, to jsem jako rozobrát nechtěla. Takže se musím v blízké budoucnosti koupit nějaký další šaty a teď už teda jdu na snídani a už to snad nevyměním. V dnešní snídani se jdu teda připravit ovesnou kaši, což je po hodně dlouhé době, co to asi točím na video. A pokud neznáte recept na ovesnou kaši, tak ho brzy znát bude. Používám tedy ovesné bločky, pak do toho dávám protein, jablko, který do toho doporučuji dát, nejenom, že zvětší objem, ale je tam zároveň i dobrý. A pak, jelikož jsem zjistila, že to je strašně dobrý, vanilka s malinou a k tomu dát skořici, tak dávám i skořici. A dávám teda 50 gramů ovesných vloček, pak teda 30 gramů proteinu, nějaký menší jablko, můžete vědět, že je fakt takový to menší. A vzhledem k tomu, že kde mám mesíčku, tady, a vzhledem k tomu, že ta mesíčka není zrovna největší, tak dávám teda to menší jablko. Už je to asi hodinu, co jsem vzhůru a nechápu, že jediný, co jsem zatím jediný stihla, je oblíct se, dát si řasenku a uvařit si kaši za hodinu. Za hodinu času. Jako, jak? Já jsem si ještě říkala, že si budu číst, jenže já musím za asi 4 hodinky odcházet a to ještě tu snídaní nemám hotovou. Já vím, proč si nečtu. Ne jako, že bych jako se vymlouvala, ale já to fakt pak nestíhám. Což je zase výmluva, takže já už si chci fakt začít číst, ale jak se u mě to nikdy nevíde. Jakmile přijde na čtení, tak já můžu dělat cokoliv, ale vždycky na to ten čas nevíde. Začínám trochu nestíhat, ale připravila jsem si tady teda třešně. Ta pecka je tady omylem. A navrch té ovesné kaše si dám teda tady třešně, jednu takhle meroňku, zbytek tady tý nějaký sady z Lidlu, nějaký exotik, tady ty exotické oříšky a nahoře samozřejmě nesmí chybět ani peanut butter. Je teda 3:15 a já jsem akorát dorazila domů a jdu si dát teda oběd. Ano, je 3:15 a já se jdu dát oběd. Ale vzala jsem teda měla ke svačině nějaký 250 gramový jogurt s lesním ovocem. Já jsem vám to nestihla ráno natočit, protože jsem trochu spěchala. Pak jsem měla takovou tu MyProtein tyčinku, tu light bar. Asi už jste ji viděli, takový ty arašídy a karamel, můžu ji fakt jenom doporučit, je dobrá. A k tomu jsem měla teda jedno jablko, což není úplně velká svača, ale teď si dodá teda velký oběd. A mám teda k obědu těstoviny s kuřecím masem na špenátě. Mohli jste tady vidět i nějaký záběr, viděli jsme fakt jako toho hodně, ale vzhledem k tomu, že je fakt vedro venku, třeba 30 stupňů, tak to bylo docela občas obtížný tam chodit. A teď mám ohřátý oběd, takže se jdu naobědvat. Já jsem teď teda ležela docela dlouho u
jak se jmenuje, TikToku, ale jakož tam nastavený limit nějak hodinu denně, který jsem už teda vyčerpala, tak jsem se rozhodla, že vám udělám takový menší unboxing, jakož mi před chvilku akorát přišel balíček. A nevím, jestli to připadá jenom mě, ale přijdu si nějaká jako růžová. Teď se točím jako robot, ale koukám, jako přijdu si taková jako strašně růžová. Asi jsem se mě jako namazla před tím výletem. Teď už jdeme teda na balíček a je to teda od Lifelike. Když tak v popisku videa máte opět slevový kód, takže pokud se to můžete ho využít, myslím si, že to je nějaký T7 a dostanete s tím slevou 7% na celý nákup, takže pokud chcete, můžete ho určitě využít. Mají tam fakt dobrý tyčinky a i oříškový másla. Mají tam hodně, ale hodně variant oříškových másel. A oříškový másla můžu jenom a jenom doporučit. Opravdu si myslím, že třeba jsem asi neměla ani nikdy lepší, třeba arašidový máslo je úplně bombastický, nebo cashew máslo, mandlový máslo. Já mám ráda všechny oříškový másla, takže u mě je docela těžký si vybírat. Podnitř teda takhle papír, ten dáme pryč a přišly mi takhle, tři oříškový máslo, tady jedno, druhý a ještě pod tím něco, tak to se těším, tak ukažte, co tady máme. Teď jsem zrovna o tom mluvila. Mám tady teda cashew máslo crunchy a cashew máslo, já miluju cashew máslo. Řekla bych teda, že nejradši mám cashew máslo, arašidový máslo a pokud tam je kokos, tak taky dobrý. A nebo ještě třeba arašidový kokosový mňam. A pak ještě mandlový, to jsou moje, podle mě asi moje tři nejoblíbenější, ale cashew máslo. Tady další. A to je tohle stolísko oříškové máslo, které je taky dobré, mám ho fakt ráda, ale řekla bych, že by si zasloužil spíš až takový druhý, třetí místo. Nepatří asi úplně mezi mé nejoblíbenější, ale tak je fakt dobrý. Ale má takovou jinakší chuť, bych řekla. Poslední. Víte, co to bude? Jeden z mých oblíbenců, takže si můžete tipnout, jestli to bude mandlový nebo arašidový máslo. A vzhledem k tomu, že to vypadá takhle, tak pokud jste si tipli arašidový máslo, tak máte správně. Jak se říká ve škole, máte malé bezvýznamné plus. A je to teda arašidové máslo jemné, a to smooth. I crunchy jsou, je teda upřímně jedno, jestli je to smooth nebo crunchy. Mně přijdou obě stejně dobrá, každý má prostě svoje kouzlo. A pak tady dole ještě mám teda, pytlíček uzených mandlí. Ten pytlíček takový hezký. Můžete tam vlastně sehnat v podstatě i, myslím, že tam mají mouky. To si nejsem úplně jistá, ale třeba takhle oříšky, hromadu tyčinek a pak jako hromadu různých tyčinek. A pak teda mám tady teda uzený mandle, který věřím, že budou dobrý, já mám strašně ráda oříšky, což už asi víte. A pak tady mám teda čtvery tyčinky ještě, což vzhledem k tomu, že je 30 stupňů, tak nejsou úplně v nejlepším stavu, ale dejme tomu. Jsou takové trošičku, chtěly by docela do chladu, ale mám tady teda mandly s čokoládou, to je první tyčinka. Pak tady další dům asi nejraději ze všech a to je jablko a skořice. Tady ta tyčinka, pokud se to nějakou ochutná, tak doporučuji jablko a skořice, protože to je úplně nejlepší. Určitě bych jí dala první místo. Pak tady mám cashew a kokonat a ta je taky dobrá, ta mi taky chutnala. A pak tady je teda poslední a to jsou švestková. Ta je taky určitě dobrá, ale vím, že apple cinnamon bych dala určitě první místo. A to je teda všechno, co bylo v balíčku. Za 5 minut budou 4 hodiny, takže já si budu asi okolo 4:30 zacvičit. A musím říct, že upřímně nechce se mi cvičit. Pak se mi nechce cvičit, protože venku je vedro, mám na chelzíno, dneska vám ukážu schválně hodinky, už teď mám 17 000 kroků, takže večer se těšte na hodinky, jelikož si myslím, kdybych šla ještě na procházku, tak bych měla třeba tenhle den 20 000 a včera jsem měla 22 000 kroků, což je šílený prostě v tomhle vedru a chodím úplně nejvíc, co jako chodím za celý ten rok třeba. 20 000 jsem tenhle rok ještě neměla, ale chůze je zdravá, takže určitě choďte, pokud můžete, pokud třeba nemusíte si brát MHD, tak radši běžte pěšky. Já třeba strašně zbožňuju, když ráno třeba mám hodně času, nemám se s kým povídat a je příjemný, takový to příjemný počasí, tak jít pěšky do školy. Je to místo třeba tramvají 15-20 minut a je to fakt jako po ránu, pohodička. Ale vzhledem k tomu, že mám většinou ráno hlad, tak sedu na tramvaj a jedu do školy, protože buď to mám hlad a chci se najíst, anebo druhý případ, tak má většinou něco zpoždění, takže to stíhám tak, abych se najedla a pak začíná hodina. To by bylo teda vše k unboxingu, dole máte teda všechny slový kódy, co mám, takže se na ně určitě mrkněte, pokud si budete chtít něco objednat, tak určitě můžete. Já teď budu chvilku ještě chillovat a pak si teda půjdu zacvičit na spodní část těla, což nevím, jak dnešní workout bude vypadat. Za chvíli teda bude 4:30 a jsem se vše vlíkla do cvičícího, upřímně i v tomhle vedro. A mám na sobě teda tady tu podprsenku, která je podle mě z New Yorku, ale už mám strašně dlouho. A pak mám tady ty kraťásky z My Protein. A jak jsem mi říkala, jdu si teda zacvičit na nohy a zadek, takže tady opět uvidíte nějaký záběry a teď už se jde na dnešní workout.
Mám tady teda připravenou večeři a je to teda zajímavá kombinace na večeři. To asi trošičku ano, oproti tomu, co jste zvyklí. A k večeři tady mám teda nějakou bagetku s žeruje s příchutí pažitky a jdem. Dvě meruňky, pár třešní a tady jsem si dala teda skleničku bílého jogurtu, protože nevím proč, ale mám chuť na bílý jogurt. A původně jsem přemýšlela, jestli udělám lívancovou omeletu, ale to se mi s ním nechtělo dělat, takže tohle to by byla moje dnešní večeře. Už je teda 7:30 a já jsem si všimla, že jsem se ještě neodlíčila oči, takže si musím ještě odličit oči. Každopádně bych tohle bylo chtěla pro dnešek ukončit. Jdu se teda koukat ještě na jeden dokument, jmenuje se to 13 minut. Měla by se to najít na český televizi, nebo tam píšu, že teda to je 4 dny, takže to asi už nestihnete, ale pokud to tam je, tak to tam je. Třeba to tam ale ještě bude. A je to teda dokument o tom, jak byl třeba v síti, tak je to podobný dokument o tom, jak lidi řídili a někoho zabili na silnici, tak jako proč byste měli teda být fakt jako opatrní a nehrát si na rebeli, jako že jedete 120 v obci, nebo nevím, co šíleného všechno může existovat. Takže to jdu dokoukat, já jsem na to koukala ráno, když jsem měla na brigádu, zkoukala jsem asi půl hodinku, pak jsem víc teda nestihla, má to hodinu a půl. Takže já doufám, že se vám teda dnešní vlog líbil. Pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud ještě nesledujete na Instagramu, tak mě určitě nezapomeňte sledovat. Jmenuji se tam jako zavináčka, ty je podtržítko KK. A pokud ještě neodebíráte tady na YouTube, tak dole nezapomeňte kliknout tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u dalšího videa. Tak ahoj!